Prošel jsem chodbou s dřevěnou podlahou. Otevřel dveře od pokoje a převlékl se do pyžama. Ulehl jsem do postele a přikryl se peřinou. Můj zrak dopadl na otevřené dveře od mého pokoje. Nezavřel jsem je. Zase. No což, jsou to jen dveře. Pousmál jsem se a zadíval se na zeď chodby, která byla to jediné, co jsem mohl pod tímto úhlem z postele mohl vidět. Tenhle dům jsem navrhl celý sám. Znal jsem v něm každý centimetr. Každý, kdo ke mně přišel na návštěvu, mě ale kritizoval tuto chodbu. Připadala jim jako hřtáno budy. Dlouhá, až nekonečná. Vždy jsem nad tím jen pokrčil rameny. Zavřel jsem oči a zasněl se. Poslední dobou se mi špatně usínalo. Obzvláště kvůli dotěrným myšlenkám, které se mi cpaly do hlavy. Bohužel, přišly i nyní. Například jsem začal přemýšlet o tom, jak vypadá usínání. Proč si na nic nepamatujeme a všechno kolem? Proč, když zavřeme oči, v ten jeden správný moment odebereme se do říše snů? Moje myšlenky narušil skřípání podlahy v chodbě. Co to bylo? Že by jakési slyšeny kvůli mé celkové únavě? Rozhlédl jsem se kolem sebe, ale nic jsem neviděl. Rozlilo se to hned, jak jsem zavřel oči. Kdo si vešel do pokoje? Klekl se vedle postele a položil své ruce na peřinu. Hned jsem z postele vyskočil a rozsvítil. Nic. Nikde nic. Co to kurva? Zaklel jsem potichu. Sebral jsem kuráž a prohledal zbytek bytu. Ani tak jsem nikoho nenašel. Musím být šílený. Mám hlasy v hlavě. Kroutil jsem nad sebou očima a odebral se zpět do postele. Bohužel se ta věc vrátila. Co se ten Keo mě přitlačil k postele. Nemohl jsem se pohnout. Hlasy se mi ztratily. Panika mě zcela ochromila. Pomalý dech té osoby se nesl tichou místností. Byl těžký, chladný. Hej! Dopadl mi na tvář proud vzduchu. Otevři oči. Navzdory cizincovi žádosti jsem nechal oči zavřené. Vím, že nespíš. Pokračoval. Otevři oči. Jeho šepot mi naháněl husí kůži. Zněl jako šelest starého hnědého papíru. Neodvažoval jsem se pohnout. Už jsem se vůbec nesnažil. Bůh ví, co by ta osoba se mnou udělala. A tuhle? Zaslechl jsem praskání, jako kdyby se někdo křupal klouby. Dech té osoby vedle mě se zintenzivnělo. Přesunul to hlavu těsně. Vím, že chceš otevřít. Dopadl teplý proud vzduchu na mou tvář. Ta věc pokračovala. Ta mě prosila a přesvědčovala, ať alespoň na chvíli otevřu oči. Jsem rád, že jsi nechal dveře otevřené. Dveře jsou pro mě těžko zvladatelné. Nemohl jsem nepomyslet na ruce, které mě držely v posteli. Tenké prsty jako párátka a přesto v ní byla síla. Ale teď už vím, jak vypadáš. Budu s tebou na pořád. Zuby té bytosti mi cvakaly pouhých pár centimetrů ducha. Šílené, či snad hladové oči musel zkoumat každý por, každou vrásku a pyhy na mé tváři. Tu noc se málem zešílel. Pravil jsem na doktorku před sebou.
Ta si klidně zapisová něco do notýsku na svých sténech. Pane Duncane, hodila si kudrnaté vlasy za záda. Tuto vaši historku slyším už po čtvrté a stále vám opakuji to samé. Žádná bytost jako našeptávač neexistuje. Trpíte bludy. Ale já nechci už nic slyšet, pane Duncane, umlčilo mě. Předepíšu vám jinou medikaci. Vaše dosavadní zjevně nezabírá. Nepotřebuji nějaký posraný prášky. Vyskočil jsem na nohy. Chci odpovědět na své otázky. Tu ránu vtrhli do pokoje dva muži a začali mě odvádět do pokoje. Marně jsem se snažil vymanit. Znovu jsem skončil zamknutý sám v jedné místnosti. Stmívalo se a na mě pomalu padla únava. Jelikož mě kvůli mému výbuchu nechtěli pustit ven, musel jsem se tentokrát obejít bez prchy. Vlezl jsem proto do obyčejné postele, zachumlal se a otočil se čelem k oknu. Pomalu jsem usínal, když jsem to zaslechl. Našeptávač se vrátil. Hej, otevři oči.